Takže první otázka, jak by si zhodnotil dnešní utkání? Tak to byla poslední zápas před Příbramou a splnil svůj účel, hlavně to, že jsme ten zápas zvládli vítězně a nikomu se nic nestalo a důležité bylo, že náš útočník, teda Libor Kozák, kterého jsme přitáhli kvůli gólom, tak nám dvakrát skoroval a vítězně jsme zvládli ten poslední zápas. A pak bych ještě poprosil, jestli by si mohl krátce zhodnotit celé soustředění. Tak ještě se vrátím k tomu zápasu. Splnilo svůj účel tak, jako všechny ostatné zápasy, až na to s Partizanem, kde jsme mali velmi zlý terén. A bohužel se to nepodarilo nějak preorganizovat. Musím být spokojný s terénmi, které uspravitel nám zabezpečili, hlavně na to trénování, aj na to, že to bylo velmi zlé počasie a daždivo bylo celé tých 2 týždne, nebo tých 12 dní, čo jsme tu boli, ale musím povedať, že ihriska, kde jsme trénovali a tie 3 zápasy, kde jsme odohrali, boli na velmi kvalitných ihriskách.